Krajská hospodářská komora a Zlínský kraj oslovili začátkem února tohoto roku zaměstnavatele ze Zlínského kraje s informací o vyhlášení férového zaměstnavatele. Do soutěže se mohli přihlásit ti, kteří se aktivně zasazují o rovné podmínky pro všechny skupiny zaměstnanců, věnují jim péči a pozornost ve formě benefitů a nabízí možnosti, jak sladit pracovní a rodinné role. Tyto společnosti a firmy přišel ocenit v úterý odpoledne hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek spolu s radní Michailou Blahovou. Těší nás, že se stále hlásí organizace a jak jsem tady i hovořila se zástupci, kteří budou oceněni, tak opravdu to považuji za určitou čest, že se mohli tady té ankety účastnit a že jsou oceněni. A já naopak zase velmi to kvituji a děkuji těm zaměstnavatelům, kteří se přihlásili. Anketa hodnotila, jestli zaměstnavatel nabízí zaměstnancům pružnou pracovní dobu nebo firemní aktivity i pro rodinné příslušníky, nebo zda podporuje vzdělávání nad rámec povinností a zaměstnává také osoby se zdravotním postižením. Ocenění se nově udělovalo ve čtyřech kategoriích: nepodnikatelský subjekt, malá, střední a velká organizace. Záměrem je vytvářet rodinné zázemí v té naší firmě. A všechno, co s tím souvisí, tak svým způsobem jsme vypsali do dotazníku a výsledkem je, že jsme získali tady to ocenění. Je to pro nás důležité, protože působíme v regionu, kde je téměř pouze 3% nezaměstnanost, či máme obrovský problém získávání nových lidí a tady to ocenění nám pomůže jakým způsobem přilákat lidi, protože lidi opravdu nejsou. Když uvidí, že se v podstatě zajímá firma, která má toto ocenění, tak možná to něco přinese. Já tvrdím, že máme jeden z nejširších sociálních programů v rámci celé České republiky. A to, co našim zaměstnancům hlavně nabízíme a snažíme se nabízet, je určitá spokojenost v práci a v kolektivu a mezi lidmi. Oceněním se může pyšnit také Městský úřad Valašské Klobouky. Titul férový zaměstnavatel uděluje Zlínský kraj už šestým rokem a v minulých letech se ho dočkala například i Univerzita Tomáše Bati ve Zlíně.